Nazdar lidi, já jsem Antonek, já vás vítám u dnešního videa, no a dneska to bude tutoriál na to, jak si založit rezidenci a rovnou se na to vrhneme, takže klikneme tady na blok, který nás portne na náhodnou teleportaci. Jo, tady máme krásné místo. Já se tady dám, aby jsme létali normálně. A když se někde spawnete, tak nejjednodušší, co můžete udělat, je napsání příkazu res auto. Můžete to napsat takhle, když si za to napíšete třeba moje rezidence, tak se tak pojmenuje, jo. Nyní se nám teda vytvořila a když kliknem na res info, tak vidíme, že je to moje rezidence, kterou vlastním. Je velká 100 na 100 bloků, to určuje samozřejmě server tyhle věci. Každopádně je teda možný si rezidenci zvětšit pomocí res expand. Takhle rozšíříme dolů o 10. Když namíříme třeba nahoru, můžeme klidně 100. Když budeme používat 100, tak se to automaticky zastaví na nejvyšší možný výšce. Takže to je důležité udělat, abyste měli vlastně ochranu jak ze shora, tak ze spoda. A nyní si ukážeme druhý způsob, teď si teda ukážeme trošku dál, takže jdeme na spawn, možná jsme tam mohli i zůstat, ale to nevadí. A půjdeme na druhou lokaci, jo, zase nějakým lese. A nyní si ukážeme, jak se dělá klasická rezidence, vezmeme si motiku dřevěnou a označíme si dva body. Můžeme klidně takhle, jeden a druhý bude třeba tady. Tak, teď jsme označili dva body, vidíte tady tu arénu, kterou jsme označili vlastně od tamto tudy, tak se to udělal takovýhle obdélník. A nyní napíšeme res, create a zase název, jo, třeba moje nová rezidence. Tak, nyní už tady máme rezidenci, ale zase když vykoukneme pryč, tak už ji opouštíme. Takže je potřeba si pak, kdy můžete pomocí Rex Expand zase si zvětšit resku o 100 bloků dolů, nebo o 100 nahoru, nebo o 100 do strany. Jo, nyní vidíme, že to máme někam až prostě daleko. Takže je to prostě hraniční, je to podle serveru. Každý server si určuje vlastní velikosti rezidencí. My třeba máme na serveru 250 na 250 a můžete jich mít až 5 jako klasický hráč VIP 10 a speciální VIP 20. Nicméně tohle už je všechno z dnešního kratoučkýho videa, pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo odběr, budu za to moc rád a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Mějte se, ahoj!